Takže ahoj všichni, my vás zdravíme všichni tři u nového vlogu. Dneska je... To je taky ten problém mámy, když neví, co je vlastně za den. Ale důležitá věc pro Viktorku. Mi přišel balík od Disney. Zase nějaký. Už jsem ho teda rozpalila, ale dojít na ty věci, tak doufám, že se jdete sem podívat, co jí přišlo. Jsi zvědavá? Co tam je? Tak se jdeme podívat, jo? Tak počkej. Já ti to vyndám. Já zavřu oči. Ty zavřeš oči? Tak jo. Tak já ti to vyndám. Já se potom... Tak, můžeš? Je! Víš, co to je? No. Pascal. Pascal? Ukaž na SpongeBoba, viď? Líbí se ti? Ano. A ještě tady něco mám. Já zavřu zase oči. Tak zavři zase oči. Tak. Můžeš? Je, tato a to je. Korunka je to, viď? A víš, kam se dávají korunky? Ne. Kam? Ne. Kam se dává koruna? Ne. Ale víš? Já. Kam se dává takováhle koruna? Cože? Na koupení. Ne, to není korunka na nakoupení. To se dává na hlavu. Na hlavu. Kuč to bráškovi, on se taky podívá. A poslední věc. Máma už to všechno prolezla totiž. Je. Tak, můžeš. Víš, co to je? Na vlásku. Na vlásku, no to jsou vlasy. To dává takhle na hlavičku, hele. Takhle na hlavu se to dává. A máš takhle dlouhý vlasy. Chci to zkusit? Ano. Jo? Tak to jdeme zkusit, jo? Ukáž. Dívej. Máš ty vlásky dlouhý. Hotová Lucika. Ještě s tou korunkou? Ano. Ani já už si vypadám stejně. Stejně vypadáš? No. Já moc děkuji Disney, že nám tenhle ten balíček přišel. A přišel nám hlavně z toho důvodu, že od 25.9. teďko v pondělí, má začínat na Disney Channel seriál, a teď si podržte, Na vlásku. Já tu pohádku absolutně zbožňuju a nestydím se za to, že jsem dospělý člověk, co kouká na pohádky od Disneyho. Ale Na vlásku absolutně zbožňuju, zbožňovala jsem ho ještě dřív, než se Viktorka narodila, nebo než jsem vůbec Viktorku čekala. Znám ho nazpaměť, absolutně nazpaměť. Jo. A teďko vlastně má začínat seriál, takže jsem na to docela zvědavá. A měl by chodit od pondělí do pátku od 5 odpoledne, takže pokud chcete, tak se určitě mrkněte. My se dívat budeme, protože mě to strašně zajímá, jaký to bude. A akorát, co jsem se dívala, tak by měla být nějaká jiná grafika, což je pochopitelné, když to byl jakoby do té doby nejdražší animovaný film. Takže ta grafika je trošičku jiná než u toho filmu, ale hrozně se na to těším. Tak děti se dívají na pohádku, já tady mezi tím dělám lazaně. Že tady je zatím omáčka, tady už jsem připravený lazaně, takže dneska budou lazaně. Já si myslím, že většina lidí, co se dívá na Barču z kanálu Barušminky, má nebo měla v dohodní době lazaně. Takže Barčo, díky za tip. Tak a já jsem dneska byla na houbách, přinesla jsem plný košík, tady už mám něco nakrájeného. Plný košík hub, takže mě teď čeká ta nejvíc, nejotravnější věc na světě. Ty telefonuješ. Leo, a komu voláš? Komu voláš? Ok, no, tak nic. Tak já se do toho dopustit zase. Ať to mám hotový. Jelikož my máme teď chvíli času a manžel je slém, tak my s Viktorkou jdeme dělat, co? Umýt auto. Umýt auto. Protože tam máme čur bez jako čuňátka, viď? Že jo, viď? Ano. Tak tam jdeme trošičku uklidit. Tak,
tady uklízíme a vždycky při úklidu si pouštíme buď nějaký písničky, anebo nebo nějaký pohádky, viď? Aby nám to rychlejš uteklo. Takže to tady musím pořádně mamince vyleštit, protože maminka má většině bordel jako čuňátko, viď, v autě. Tak to musíme pořádně vyčistit. Pořádně nečistit. Pořádně vyčistit. Neflákej to, pořádně. Ne, dělám srandu samozřejmě. Co? Tomu píváme písničku. A k tomu si zpíváme písničky, viď? Jo! Jo! A my budeme si tím umít. Jo, a musíme to nejdřív umít. Jako bych celý život žila, ve snu, co budí naděje. Čekala, až se koupat budu v září své. Dveře se začnou otevírat, uzly se sami rozvážou. Chci se mé už mi nebude stát a svět bude můj. Chci žít život svůj. Před sebou tajemnou dálku, zásobí úsměv, duchý tam chce umět a sám. To všechno, co život chtěl dát, jak na dlani vidím a pospíchám. Chci výkonný uznám, vítr ve vlasech má. Zavři vrata, jo? Teda, ty jsi šikovná holka, ty jsi šikovná. Zavřela se správně? Tak, výborně. A jdeme. Jdeme na to pátko, na hru. Tak, my už auto máme uklizený, už ho máme čistý zase na chviličku, viď? A děti se teď půjdou na večeři, dáte se večeři, půjdete se vykoupat a půjdete, co dělat? Na pátko. Dívat se na pohádky chvíle a pak půjde spinkat. A ty zítra už jdeš do školky, veď? Už jsi zdravá, tak už jdeš do školky. Takže díky, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího vlogu. Mějte se moc krásně. Ahoj. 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 Dobrý, můžeme.